Takže čau, včera jsem vám sliboval nový díl z tady toho zbouchala. Včera jsem na něj reagoval, na playlisty. Co? Počkejte. Playlisty, tahle to. Chtěli jsme přečíst ty Spidermany. Tak se ho pustíme. Rexona představuje pánský antiperspirant Rexona. Tady je tohle gangsterský Spider-Man oblek. Nice, máme další. A teď rychle zdráme před policií. Naše sbírka se už hezky rozrostla. Každopádně... To dáš prdel, že to má jenom 5. To je týpek ještě, ty vole. Ještě nám jich tady hodně chybí. Ale prosím, sežeň mi další Ten hlas je hrozný. Jako papadl lidi a ten hlas je hrozný jak svině. Jo, neboj, Spidermane, neboj. Užu na to. Lidi, já vůbec nemůžu. Asi se ptáte, proč jdu do hor? No, protože tam by se měl nacházet další speciální turistický Spider... Turistický. Tohle jak může být turistický Spiderman? Jo, slyšíte správně. Na vrcholu Mount Chiliadu. Takže si dávám pořádně do těla. Doufám, že to bude stát za to. Nechápu, proč musí být až úplně nahoře. Tak, už budeme nahoře. Snad mi ho nikdo nevezme. Počkat, to je on? Nebo není, je to Spider-Man? Jo, je. Ty to si děláš prdel. To je to, že Spiderman, to je nějaký cowboy vyšel. Máme další Spider-Man oblek. Let's go. Jestli se nepletu, tak už máme polovinu lidi, ale ještě nám polovina chybí. Polovina vole. Prosím, zaber. Jo, neboj, baby Spider-Mane, to by... Já kdyby jsem měl tady tu ufňukaný hecku, já bych ho odělal hodzem asi. Protože by mě halo? Seženu úplně všechny kamarády. Asi se ptáte, co pro boha dělám takhle v přírodě. No, snažím se najít Siren Heada. A víte proč Siren Heada? Protože když spojíme Siren Heada a Baby Spidermana, tak nám vznikne speciální Siren Headí Spiderman. Siren Head by měl být někde tady, ale nevím kde přesně. Lidi, slyšel jsem sirénu. Tady je. Prosím, Siren Heade, nestřílej. Prosím, nestřílej. Já... Jak může být to sebe Siren, než mu zajít zbraň? Jak je vytáhl tu zbraň, a jenom... Ty hajzle. Já ti chci navrátit zpátky hlavu, já to myslím dobře. Ty bys mi dokázal navrátit hlavu. Jo, budeš mít zase... Co? Slyšíš to? Ty bys mi zpátky dokázal nadat hlavu. Co to je, sakra? Normální hlavu a ne sirénu, ale pojď se mnou, prosím. Tak dobře. A teď už jenom musíme spojit DNA Baby Spidermana a Siren Heada. Baby Spidermane, mazej do vany, dělej. Já jdu dělat takovej speciální pokus. Já nechci, já se bojím Siren Heada. Já ti říkám, ať mažeš do vany, dělej, bám. No, vidíš. Takže už jsou oba ve vaně a teď tam hodíme speciální látku. Tak to má být. Když to ani nechce, dá kupněte ho a dejte ho tam. Která je spojí, hop a hop. Kam vy chcete? Pořádně, už je tady ten tým. Já radši zdrhám, ať se nestane něco i mně. Už by snad mělo být bezpečný jít zpátky, tak já se tam jdu podívat. Nice, máme další Spider-Man oblek. Tohle je Spider Siren Head. Baby Spider-Mane, co na to říkáš? Stálo to za to, ne? Jo, konečně mám dalšího kamaráda. Lidi, já už jsem úplně... To fuck. Ztracený, já vůbec nevím, kde by se mohl nacházet nějaký další Spider-Man. Počkat, co to je? Ale podívej, co to se mnou udělali. Já jsem byl úplně hustý, děsivej Spider-Man a teď vypadám jako noob. Pomoc mi, prosím. Máme tady dalšího Spider-Mana, lidi. Jo, já si vím, jak mu Jak pomoct. může Jak s být ním můžu zase Spider-Man děsivý, ty vole. udělat pořádně hustýho Spider-Mana. Pojď se mnou a já ti pomůžu. Jo, prosím. Tohle je toxická Všichni voda máme a já teď svetr. potřebuju, aby se v ní Spider-Man vykoupal. Kámo, Všichni běž máme do té svetr, vody. ten Když to hrozně smrdí. Všichni
má svým svetr a ten svetr je hezký, aby se ho klidně jako opil na Vánoce. A ještě jste mi nenapsali, jestli chcete vánoční speciál, tak prosím už pište do komentu. Prosím tě, nedělej. Běž, to je úplně v pohodě. Padej, mazej tam. No, pořádně se vykoupej. Asi tě zajímá 1330. Mezi tím, co se koupe ve vodě, tak hoďte like a já si myslím, že už by to mohlo stačit. Reklama, ježiši. Kolik má ruk, pane bože. 6 ruk. Koukejte se na to, co se z něj stalo. Tohle je 6rukej Spider-Man. Jo, ta voda, ta dokáže divit, ale není se čemu divit. Je toxická. Přesně tak, baby Spider-mane, teď už tady máš ranec kamarádů, ale to není ani zdaleka všechno. Nejvíc chci najít to, co má hodnotu 100 milionů korun, lidi, ale ten vůbec nevím, kde by mohl být. Koukejte se na to, nejsem si 100% jistý, ale tamto, to by měla být Spider-Man babička a je tam s nějakýma 2 děda. What the fuck? Spider-Man babička. Fotkuť si tady to zase vymyšlel, ty vole. Jdu zjistit, jaký můžu získat pro sebe, protože já ji chci do mojí sbírky. Dobrý den, pánové, dobrý den. Co tady chceš, mladíku? No, já bych měl hodně velký zájem o ten oblek Spider-Man babičky. Ten není na prodej, není. Jo, ten není na prodej, bohužel. A co kdybych vám zaplatil? Můžu vám za něj dát klidně 2000 korun. To asi nepůjde, bohužel. A už odejděte, chceme mít klid. Tak dobře, no, tak dobře. Lidi, napadl mě docela dobrý nápad. Sice mi to nechtějí prodat, ale možná by to mohli vyměnit za nějaký koláč nebo za nějakou buchtu. Já běžím rychle do obchodu a třeba je uplatím, jo. To uplacení docela zní dobře. To uplacení. Nějaký dobrý cukroví to dokáže divit. Tak, co bych jim mohl koupit? Donuty, za donuty mi to určitě dají, tak vezmu 3 než. A pokud taky chcete natáčet a tak chcete dělat takové reakce, tak všimněte si toho, že v každém videu si koupí donut. Všimněte si z toho. Ale to přemýšlím docela hodně dlouho. No, nevadí. 4 donuty, tak. Dobrý den, pane, já mám tyhle donuty. Dobrý den, bude to 150 korun. Tady máte, pane, nashledanou. Lidi, doufám, že to klapne. Pánové, omlouvám se, že ruším, ale tady jsem vám přinesl nějaký sladkosti, dejte si. To vám ta Spider-Man babička neupekla, co? Jo, to ne, moc děkujeme, pane. Víte co, možná bychom vám ji mohli dát. Stejně nám na nic. Jo, vemte si, akorát tady zabírám místo, jste moc hodný, mladíku. Jo, tak já moc děkuju, let's go! Tahle sbírka už vypadá hodně nabitě, každopádně ještě nám tady někteří chybí. Tak co, už jsi trošku veselější, baby Spider-mane? Trošku jo, ale pořád mi chybí ten můj kamarád, co má hodnotu 100 milionů. Jo, to plně chápu, neboj, já tě smutně nenechám, kámo. Jdu se pokusit ho najít. OK, mám dalšího Spidermana. Proto, abych ho získal, ale musím přejít ten nebezpečný skleněný most. Jdeme na to. Pane, nechoďte tam, je to velmi riskantní. Musím vás předem varovat. Zakazuji vám tam vstoupit. Jo, tak ty mi zakazuješ tam vstoupit. To teda ne. Já musím zachránit Spidermana. Tak, padej k zemi a jdeme tam, lidi. O můj bože, tohle je sklo. Ty, to Ani debil. nevíte, jak se bojím. Koukněte se, my vidíme Los Santos pod svýma nohama. Jak je to asi tvrdý. OK, tak to není vůbec tvrdý. Musíme se tam dostat, aby jsme ho osvobodili. Rychle. O můj bože, oni po mně střílí. Rychle. Tady je ten Spider-Man. Tady je ten Spider-Man. Zdráme. Radši za sebou zničím cestu, aby se sem nedostali. Tak. Spider-Mane, let's go. Máme další oblek. Tohle je skleněný Spider-Man. A škoda do prdele. Děkuji, Bůh, ale už začínám být trošku šťastnější. Jo, to jsem rád, baby Spidermane. Právě mám sraz s vědcem, který mi řekne, jak můžu získat robotického Spidermana. On ho totiž vlastní. Dobrý den, pane. Zdravíčku. No, robotického Spidermana, ty vole.
Vy byste měl zájem o robotického Spidermana, že ano? Jo, to bych měl. Mám pro vás zajímavou nabídku. Potřebuji nový počítač. Pokud mi ho dovezete do 5 hodin, tak je váš. Stejně je mi na nic. Dobře, nový počítač, tak jo. Lidi, musím někde sehnat komplo pro tohle týpka. Zastavíme si auto, já nemám moc času. O můj bože. Tohle asi není správný přístup, ale já hrozně Jak spěchám. Mám na to jenom počul 5 hodin a tady? kde mám pro boha během 5 hodin sehnat nový komplet, když nemám ani korunu. Uvidíme, musím se hodně tak snažit. pokrač, no. Kde bych tak mohl Tak sehnat pokrač. nový kompl? Není tady nějaký vyhozený, to by bylo Tak ideální. pokrač, Prostě bych nebo- mu dal starý jako novej. Počkat, co je tady tohle? To je možná kompl, ale tak z minulého století. Tohle, to je kompl. Někdo ho vyhodil, takže já nevím, jestli je funkční. Ale to je jedno, to zjistí až potom, co mi dá ten oblek. Já jsem ho hodil na tohle auto, protože na ten taxík by se asi nevlezlo. A teď jenom nasednu dovnitř, nenápadně si ho ukradnu, tak a dovezu mu to. To by mělo klapnout. Hlavně si musím dávat pozor, aby nespadl. Lidi, teď mi hlavně držte palce, ať to koupí. Pane, tady máte ten smích, notebook, nebo spíš počítač. Je to mega dobrý počítač, mega výkonný. Tady je ten oblek. Dobrý den, ten To je počítač hnusný vypadá oblek. dost dobře. Můžete si odvést vašeho Spidermana. to Bylo mi nechutný ctí, pane ten Bouchale. oblek. Lidi, doufám, že nebude moc naštvaný. Mně taky bylo ctí, pane, moc děkuju. Lidi, my máme prostě robotického Spidermana, to je pecka. hnusný. To si jdu hned teď odvést domů. Jo, Bouchal je úžasný, sehnal mi zpátky kámoše. Teda ne všechny, ještě jich pár chybí. Jo, neboj, pro ně jdu už taky. Tady v tomhle Co to bylo za mrtvý rap, vole? dole žijou zombíci lidi, jo, prostě úplně šílení lidi, ze kterých se stali zombíci, ale oni by tam měli ukrývat i další Spider-Man oblek. Tak Víte co, já to necháme na příští díl. To necháme na třetí díl. Čus.